Ahoj Broňa, Borderlands the pre-sequel. Musíme samozřejmě juknout co novýho. Na zdraví. Jaký raketomet bych mohl najít? I got them, you need them. Takže pokračujeme dál a chtěl jsem do Stanton Sliver. Jasný. Doděláme vedlejší mise. Why loot the dead when you can buy from me? Your cash is worth a thing if you don't want a zero atmosphere environment. Okay. Okay. Tady by měla zbejt akorát tu Arms, doufám. Ano. A tu brdíme. Misi, ať nám neotravuje s tím, že máme mít zbraň. Máme otestovat, jak jsem testoval v předchozím díle na skavech. Ohňový laser teď mám otestovat na... Operation Front sources notified us of some indigenous creatures known only as cuties. You know, I never heard of them, but this used to be a Dahl refinery, before the Krakening. Naturally, this being Elpis, some filthy scavengers have moved in. Show them no mercy. Máme otestovat na Torgách. Na Torgách. Jak se to jmenuje? Torkách. Máme otestovat... I just love hearing bones breaking, flesh ripping, screams of the dying. Tells me I'm making a real difference. Jinak tamhle je legendární zbraň. Just another penny in the arm. Takže vyskákáte tady nahoru, ale na ní je potřeba mít BDS rank 2500. No, což to znamená, že to musí být už několikátý průchod hrou. A ještě tak daleko nejsem. A to nelze získat takový BDS rank v prvním průchodu.
Uvidíme, jestli se to podaří v tomhle, sice, nebo silně o tom pochybuju. Takže ani vám neřeknu, co ta zbraň dělá. Tak, jak jsme na tom vůbec teďka? Takže Old Litter Creatures máme první. Máme nejblíž. Pojď, Beresi, pojď! A jsou tady. Totally right. Pain in the ass. Think I got some on me. Tak tamhle je další elektrická bariéra, to znamená, bude potřeba ji vypnout. Tam je samozřejmě truhla, jak to tak bývá u elektrických bariér. Malou. Ups.
relativně malou tu, ten, spíš level. Jo, vejš nahoru musím, dobrý. Tamhle nahoru, tam je vypínač na tu elektřinu. Potravu. Musím vzpomenout, jak jsem tam vyskočil. Yeah, I'm pretty good. To. Něco modrýho. Normálně jsem se nedíval, protože většina z toho byla bílá, ale něco modrýho. Two shoot sniper. Two ammo per shot. Já jsem tě vlastně chtěl zkusit, viď? Co si zač? Zkusíme nejdřív tebe. Špatná, vůbec není špatná. Tak zkusíme tebe, ty máš malou accuracy, ale ten damage je zajímavý rozhodně. Jo, ale zkusíme tě jindy, Old Little Creatures je tady dole. Budeme muset mít, nebo nebudeme muset, ale bude vhodný mít. Oh, there's more than one button. You'll have to input the correct sequence to shut off the flow. Shut up. Ten laser, protože máme na torky použít laser. A smart vault hunter like you shouldn't find that too hard. Okay, close all, close of polluting pipe. To znamená, jinak. Sibyl, nebo jak se jmenuje, je zelený fanatik. A tady jsou prej nějaký nádherný stvoření. Máme je osvobodit. What are you doing? Turn the pumps off. I'm trying to save the cuties, not drown them in more effluence. Work.
Now the slime is gone, cuties are free to emerge and frolic with abandon. Navigate that disgusting waste and go save the cuties. Rostomilá zvířátka jsou torkové, jsou zase tak rostomilí. Tak si byl tvrdý. Someone should really clear that up. Goodness, what on earth are those? I don't like them. Ugh, they're not cute at all. Kill them, will you? Kill them all. Okay. Takže už si to rozmyslela, mám je zabít. Then one good wallop and you'll shatter them. Give it a try if you're up for it. Sounds like something big is in that container. That's it. Get in close and smack that torque in the chops if you want to shatter it. Stop that one. It's getting away. Get it. Get it. That one's even more disgusting than the smaller ones. Kill it. Hack it to pieces. Shatter with bullets. Shut up. Kill. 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 Even more disgusting though. Shatter something. Not so cocky now, eh, Talk? Okay, all the little creatures hotovo. Zap 2.0 je tady a tady někde je i Grinders. To znamená rozchodit ho se na součástky pro to, aby jsme mohli rozchodit zařízení v Concordii Grindr. Zařízení naprosto k ničemu, ale... My si uděláme, jsou to samozřejmě zkušenosti. Tebe jsem chtěl ještě zkusit. Jsou to samozřejmě zkušenosti a tedy jo. Suffocate. Thank you. No. Like you. No. Bye-bye. Zabně. Zabně. Máte málo života, je výhodnější, když vás zabijou. Protože když uděláte second wind, tak získáte část života zpátky. Takže když máte opravdu maličko, tak je prostě výhodnější nechat se poslat do second windu a potom
toho Second Windu se dostat ven a... budete mít života víc. Tak, Grindras. He must have chickened out. Smash that thing to pieces and get the recombiner matrix out of it. Luckily, they're tough bits of tech too. Crap! It's tougher than I thought. Že vypadly z něj výbušniny, které mám použít. OK, takže Return to Springs, to je taky v Concordii, a co nám tu zbývá posledního? Zap 2.0. Pobít ještě pár torků. Jo, tady jsem. Tady jsem. Dobře. Nemám rád lasery, asi už jsem to říkal. Až na jeden, který dostaneme trochu později ve hře. Od Moxy, ten je naprosto skvělý laser. Hotovo, takže tebe už potřebovat nebudem a ukážu tu spinny gun. Za normálních okolností nemám moc rád spinny gun, ale... to je chvilku trvá, než se rozehřeje. Ale tohle je ledová. Tady na těch torkách to není moc vidět, to jsou... takem ořezávátka, ale...
naprosto skvěle zledovatí nepřátelé. Jo. Moc dlouho. Já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Já se loučím zatím.